Už to jede, Hoši. Počkej, počkej, když tam je napsané pauza, tak to jede, nebo to je pauza? Ne, ono už to asi... Jo, ono už to jede, tady to odpočítává. Tak jedete, Hoši. Nevolilo? Mě bolí celá čtyři. No, tak jedeš. Ty kogo, to muselo bolet. Ty vole, to co dělala? Ty vole, to bolelo hodně, ale ne, to fakt musíš to nepustit. Kdybys to nedělal hudbu. No já nevím, to tak podvádět nemůžeš, vole. Ne, víš, co je důležité, jak mě budeš být, to samé já tebe, tak si dáme ruce na nohy. Ale ty dáš na jeho a ty dáš na jeho nohy, ať to cítí. Ale když to nebolí, tak já nechápu. No dobré. Ej, to je nějaká pinta. Ej, tak si trošku utřel. Pípoš. Počkej, ty mám. Počkej po chvíli. To slyšíš, vole. Dej ale ruce sem, dej ruce sem. Ty vole, ty máš silný chrup, vole. Ty to nestrkáš, ale se do huby asi. jo? A už to. Nech tam ho, nebo to přehrej. Špatně. Tak počkej, poslední pokus.